Čaute ľudia, dneska vás vítam pri novom videu a dneska si dáme reakciu na Fizzyho, tak sa môžeme na to pustiť, takže. Tohle je styl Brainrot v reálném životě, takže v tomhle videu uvidíš 10 způsobů, jak ukrást Brainrot, který následně prodáme a zjistíme jeho hodnotu. Takže jestli chceš vidět, komu se to povedlo a měl Brainrot nejdražší... Počkej, niekto mi volá. Haló? Ahoj Dominik, dajte Dominikovi like a odber a napíšte dole do komentárov, či mal by viac vydávať videá na Fizzyho reakcie. Presne tak. Dneska budeme kúkať video aj s mojou kamoškou. Áno, takže mi prosím ťa pekne ahoj a ideme pozerať. Takže môžeme pokračovať. Sleduj. Takže, jak sa volá? Domčo? Ne. To čo má za dinosauro, čo tam bolo? Dinosauro, bomby, papi. Takže bude nový Brainrot, Humi plus Dinosaurus. Ej. Je to proste nemusíte nič od neho čakať. Stopne na kúku video. No, Však oni mu spravili taký oblečok, že normálne to ani nespozná, že to je Domčo. Domča. Domčo? Musíš to tak česky povedať. No. Ďalší spôsob. Lucky Block. Ale to vyzerá dobre. To je to, ten myk. No. Je hlasnejšie, lebo je Takže musí schovať. To čo tam je na stene? Bro. Ahoj kamaráde, koukám, že tady máš krásnou O, bejsku a já pro tebe dobrá mám bejska. speciální nabídku. Chtěl Prečo má tvár namalovanú na žlto? tu žvejkačku na tom kole. Jo, to je hodně lákavá nabídka. Jo, asi o tom popřemýšlím, počkej. No. Jo, beru to. Tak jo, můžeš to mít klidně nějaký secret, tak otevřeš mi bejsku. Tak, já ti to předávám a já si ho Secret jdu teda base? vzít. Dobře. Tohodle teda si musíš vzít. to je on, přesně tak. Čo? To je čikletéra, bicykletéra. Ahoj, super, tyjo, to jsem si přesně představil. Takže, Tady nic není, to je žádný Lucky oh. Box, takový fejkový Lucky Box, proč? Ahoj, Pokiaľ chcete viacej reakcií na Fizzyho, tak. No to jsou nový produkty, no a jsou tady Sorry, ty, já trošku, no. například ketchup, kuře anebo hot dog, jsou vážně luxusní. Takže, Každopádně tady máme i nový fizzy drinky No, a kdybyste je počkej. chtěli ochutnat i vy, tak je seženete v nejbližší večerce nebo na stránce fizzyshop.cz a schválně vám ani a nebudu fizzyshop.cz, ale radšej, ale do komentářů. za možno menej než mesiac vyjde môj nový merch, takže, a ešte nebude na predaj. Za 400 miliónov, To je limitovaná edícia a potom áno, bude to limitovaná edícia. protože jsem přivlíklej jako Fizzyho a mám tady i tuhletu No. izoletku, takže doufám, že se mi podaří mu No něco ta ukrást, protože budu izolet. dělat, že se mu tam něco rozbilo, takže doufám, že mi otevře bejsku a já No. ukradnu nějakého secret brainrota, protože Áno, rozbili by som laser a ukradnem to rovno. nejraději, já mám rád asi tralala, nějakého úplně brutálně secret, takže jdeme na Ale Čau, on kámo, to já jsem poznat. a zjistil jsem, že ti na bejce teče voda. Však, lebo je to populárne. On tam má strawberry elefant, hen tam mal strawberry elefant. Já jsem zjistil, že jsem zapomněl to preto, že si ukáž zpátky, počkej tady, jo? A ináč. Tu? Čau, kámo, já jsem To? a zjistil jsem, že Doslova, hen tam, jak má tu šipku, tak tam má doslova strawberry. bejce teče Tam má strawberry. pojď za mnou, pojď. No a má tam špioníra. Tam má šimpanzní a balerina lololo. Zapomněl nářadí, takže musím zpátky, počkej tady, jo? Počkám tady. On si zabudol na rade. A musí ísť dovnútra. Super strawberry! Tung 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 sahur. Last tung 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 sahur. Last. Posledný tung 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 sahur preživší.
nevyšlo mu to. Tak lidi, můj další způsob bude naprosto geniální. Sledujte, mám tady tu O! ceduli. Unlock Frost Floor. Jsem si za 39 robuxů Za 39 ale robuxů. a tomu jasně ukážu a on mi To prostě za musí odemknout. 39 robuxů může odomknout místnost. Že na něj zavolám adminy. No, držte mi palce, tohle rozhodně musím. A zůstane mu 20, takže má Já No. jsem si za 39 robuxů koupil to, že se můžu dostat k vám dovnitř. Tak O. to vyzkoušej. Ale měl byste mi to otevřít. No já ti to určitě otevírat nebudu. To je moje byt. Zkus to. Dobrá, tak já se tam nějak... Zkus to, Fizzy. Můžeš to zkusit? Ne, nejde to! Myslím si, že ti to určitě nevíde. To jaké má ten Fizzy vlasy, úplně se změnil. Prosím! Ne, to jsou mý brainroti. No, Jo, a to jsou jeho brain to mi nevyšlo. Má tam... Takže běž. Máme tady další způsob. O, Semi. Musím říct, že tenhle ten způsob se mi fakt líbí. Jsem hrdý, že jsem ho vymyslel, protože jak můžete vidět, tak Semi. jsem se převlíkl do takovýhleho kostýmu. A schválně, jestli poznáte, kdo Tam to je těž. Ano, přesně tak. Je to moje... Tuto je těž Semi. Na obrázku. Lirili Larila za Strawberry Elephant a Trentov, tak nevím, jak se ale vím, že Epic za Dragon Camelony. OK. A tu máme těž obrázky. No nič. Takže teďkon si nabarvím obličej na žlutou a pokusím se No, z a na panáčka fotbě zmást se tím, že jsem na majitel žlutou ještě... honem rychle musím brát nějaký No. brainrot, protože je s ním nějaký problém. Doufám, že mi na to skočí, ale myslím si, že by mohl, protože vypadá úplně stejně. Jenom si teda nabarvím ten obličej, jak už jsem říkal, a můžeme jít za ním. Na fotbě si Ahoj jdu kamaráde, určitě víš, kdo jsem. Dobrý den, vy jste majitel hry? Ano, přesně tak. on má tělo hry. Nějaký brainroty? No, přemýšlím, že bych ti je mohl dát, ale má to jednu podmínku. Musíš mi otevřít bejsku, já ti odnesu jeden brainrot. Že čo? Pozri sa na tú bežku, jak sa volá. A přinesu ti úplně... Jak se má to být? Fizzy Space. Bra. Takže odteraz domča je Fizzy. Výborně. Odnesu jeden brainrot a přinesu ti No. úplně novej a lepší. Jo, tak to běžte, pane. Jo, děkuju, tak prosím. A vejdu. Space. Jo, dobrý. A který bych si vybral? No, vemu si třeba tohle a přinesu ti za něj úplně nejvzácnější brainrot, který existuje. Však ho tam má Strawberry... Takový štěstí, jo. Však ho tam má Strawberry Elephant. Ani převlít, ale podívej se, co jsem ukradl. Ten nový Fizzy Sticks. Tu má nové chipsy Fizzy Sticks. Áno, on má nové chipsy. To odkedy? Že barbecue, alebo nejaká taká, hot dog a Fuj. ketchup. No nič. Jsem si jistá, jo. Jaký chain. Ty vole, jaký chain. Nice. Úplnej nubík, víte, tohle bych vážně nechtěla. Ach jo, tohle do No. svízněrky taky nechci, takže to zánuju. Tam to brainrot je slabý. Mám zobrat Strawberry Elephant. Už tady čekám 2 hodiny a ještě jsem tady nikoho neviděl. To je opravdu divný. Budu čekat dál. Tak jo lidi, dalším způsobem je ten, že jsem se převlíkl jako multimiliardář, ale Další. ve svým fáru, který je fakt luxus. A multimiliardář. Oplatit těmahle robuxama, protože jak je známo, tak Roblox fanáčci milujou robuxy. Tak Ano, doufám, že miluju. se mi to podaří. A z jeho bejsky ukradnu nějakýho secret. Doufám, že to zvládnu, tak mi držte palce. Nemá tam secret. A má tam secret. Jaké Lamborghini Aventador. To je Lamborghini Aventador jak se volá. Mezi sebou udělat takovej díl. Já bych ti mohl dát všechny tyhle robuxy a ty mi dáš všechny tyhle ty brainrot postavičky. To určitě ne. Dominik, mám na No teba to si dělal jsem tak aspoň otázky. 3. Ani 3. Budeš aj mať aj ty takéto jedlo? Napríklad čipsy? Nevím. Ľudia, chceli by ste, aby som mal nejaké takéto chipsy, jak má Fizzy, len že iný balík a inak sa budú volať? Napíšte... Jak má tady. Že ňufíkov mám. Napíšte do komentárov Maximálně jedno. a kúkame ďalej. Dobře, tak jedno, tak já bych chtěl tamhle toho špioníra Golubíra. On myslel špioníra Golubíra a to hovorí, že se secreta. Výborně. No možná. Dobře, tak
Dobře. Jo, tak Domluvené. super, tak jo, já si jdu pro něho, jo? Jo, ale opravdu jenom jednoho. Jo, dobře, jo. A chce špioníro golubíro. No, Čo nejsi pro toho Strawberry, však ten je nejdražší. Ahoj, já mám taky radost. Anetko, koukej! No, Domčo, ty se ale tak to je iba mytický. Nějaký kvádr, no ale ty chceš asi vidět, jakou to má hodnotu, co? Jo, a jsem totální bohač, tak doufám, že tohle má hodnotu úplně obrovskou. No, No, tak se podívej dozadu. Máte nemá to tak 200 velké. milionů, to je docela 200 dobrý. milionů. Bude to, no, ale furt to není lepší. Dobré. než já. No to jo, ale příště zkusím ukradnout něco lepšího. No, a další. Další. Tento způsob je dokonalý, protože si nasadím tuhle masku, tak a teď Ronaldo. Su. udělám tak, že na Roblox faňáčka budu dělat, že tuhle hru hraju úplně poprvé a budu doufat, že je fanoušek Ronalda. A Takže- třeba mě tam pustí a budu si moc vybrat. Tak se o to na začátek rovnou nějakou mohl Brainrot spýtať, či toto postavičku. Myslím si, že tohle Že je fanoušik a pokape, ano, tak zavolám Ronalda a bum. se stalo to. Cože? Vážně? Tak to dobrý video. To je výborný, já jsem v téhle hře úplně poprvé, jsem No. takový nováček, V této hře úplně pomoct poprvé. do startu hry. No a chtěl bych od tebe nějakou Brainrot postavičku, co Mm. je? Nedám ti jednu, ale Brainrot. to je fakt super, to jsem fakt nečekal, že Postavičku. bude Ronaldo. Super, tak vyber. No, akože to musí byť dobre blbý, aby nevedel, že to je pravý Ronaldo. Ronaldo. Oni to Tak počkej, mě. všetci nedělí. Tak zlatý míč tohle. Ahoj, Ronaldo byl v mý bejšce. ahoj, Radko, to jsem já umej. No já jsem to úplně ukázala na poprvé, jak jsi měl tu Ronaldovou masku. No to nevadí, řekni mi, jaký to tu máš má hodnotu. No tak to otoč, já jsem teda taky zvědavá. O, co 100 milionů, je to hodně málo? 100 Je milionů. to takový mit, no upřímně Vítě to měl lepší a zároveň i Domča. Nevadí, já si ho nechávám a můžu si vzít nějaký ty nový výrobky od Fiziho. No tak mi tady nech to tung tung sahura a vem si ty výrobky. Ne, to nechci, já chci všechno. Tak No čau, tak čau. jo, no počkej. Čau, čau. Lidi, je před námi další A další. způsob. A jak si On můžete má představit, nový jak merch, to tum, budeme tum, tum, potřebovat tum, tohle teda krabici, Brainrot protože merch, já si bože. jdu v lesu a Domča jako kurýr mě tam odveze. A já si myslím, Takže že Domčo mohl bude víc Roblox postavíš se, že já kurýr jsem vzácnej Brainrot, ale já a- jsem schovaný v no, krabici, kurýr tak se a to nedozví a až se dostanu do vejsky, Fizi tak bude vylezu v té a krabici. nějaký ukradnu. Tak jo, já Dobré. a Domčo, ty mě zavři. A zavřel. Rozvoz, čus, kámo, asi ti vezu novýho Brainrota, ale vůbec nevím, jaký tam No. je. To já taky nevím, zkusíš to typnout? No, možná tam bude 6, 7. Ty vole. Fakt super, tak ho No. Takhle ti ho položím. 6, 7. Oni prostě zabili. 6, 7. Oni zabijí, no, 6, 7. Ale je docela Bruh. těžký, kámo, a já můžu asi mizet, takže Je budu si docela tam rovnou těžký. jadu čus. Dobře, děkuju. Nehovor. Můžete vidět, tak momentálně Moje se bejsa nacházím volala. uvnitř bejsce, takže to znamená, že tenhle Aha. způsob nejspíše vyšel, ale teď je na čase se dostat Tento ven a pokus vzít vyšel, ale vlasy má... Pane bože. Oh, No. super, jsem tady, ale št, potichu, tak. A co bych tady mohl Že vzít? to je bezka. Jo, třeba tohohle z toho. Strawberry Elephant konečně jde někdo okrnúť. Mega vzácnej, takže ho beru a rovnou zdrhám. Tak jo, běžíme Z pryč. dverí a to nemohlo akže zozadu. Chtěl jsem tohle. Oh, Fizi, tak Strawberry. tohle je mega hustý, tady jste jahodový slon a ten má snad největší cenu. Strawberry Elephant, no. A je tam 500 500 milionů. Fizi, tak Iba. držím ti palce, protože možná se ti podaří tohle to celý vyhrát, pokud tě někdo Mm. nepřekoná, ale budu držet palce. Jo, super, vysledujte až do konce a já doufám, že se nikdo už do vejsky No. nedostane. Jsem tady s dalším způsobem a jak můžete vidět, připravil A jsem si další tady repráček způsob. a toaleťák. Reprak Asi a si toaleťák. říkáte, že je to fakt divná kombinace. No je. Hned vám to vysvětlím, z tohle repráku budu pouštět zvuky prdů, takže Daha. ten Roblox panáček si bude myslet, že potřebuju strašně na záchod a proto tady mám i tenhle toaleťák a pokusím se ho donutit, aby otevřel svoji bejsku a já si tam mohl dojít na záchod, ale na záchod tam rozhodně nepůjdu. Půjdu mu tam ukrát nějaký vzácnej brainrot. Doufám, že mi to Los vyjde, tralali- protože že Roblox panáčci moc inteligentní nejsou, takže by na Los tralaleritos. Dice tralala. Pomoc v mojí bejsce se rozbil záchod a já jsem si strašně moc smazlý, jaký brainrot mi ho rozbil a potřeboval bych si dojít do tvojí. To je mi opravdu líto, ale tohle je jenom čistě bejská, já tam mám svý brainroty. Ale já už to nevydržím, potřebuju fakt strašně moc, nemůžeš... Jak to na ten reprak? Bohužel nemůžu. To je... Ach jo, já ti za to nechám i ten toalet. Pane bože, jak tam má ten reprak? Oh môj bože.
pleťák teda, co z něj zbyde. To mi je opravdu k ničemu, musíš si vybrat jiný místo. Oh, dobře, tak Tam na já stromy. utíkal. Ahoj, snad něco lepšího najdeš. Tak jo lidi, máme tady další způsob a to Snad bude něco nejlepší, co jste lepšího. dneska viděli, protože Hasiči. budu jako hasič a doufám, že se mi podaří nějakého No. brainrota získat. Budu řvát, že všude hoří a že můžou schořet i jeho brainroti a kdyby se mi to náhodou nepodařilo, tak si tam vezmu i hadici a toho totálně postříkám a já si myslím, že odejde. Tak Ty doufám, vole. že nějaký brainrot na mě zbyde a já si ho No. vemu. Čau kámo, říkni pejska, pojď se podívat. Koukej. A kde? Tady. Dobrý. Tak jo. O, mana čoho? Tohodle vzácnýho. Los tralalerytos disej tralala. 300 milionů a 350 milionů. Takže 650 milionů. No ty jo, Domče, na to úplně koukám, tak ty jich máš asi nejvíc, ne? Otoč to rychle, No. zjistíme cenu. Jo, tohle má 300 a tohle 350, takže to znamená 650 plus co 200 hovorím? je 850, takže tuhle celou hru jsem vyhrál. 850. To gratuluju, tak to si A toto vyhral. Jo, tak to je super, vydejte Výborně. odběr a mějte se. Takže, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať čo? Like a odber a napíšte dole do komentáru, či chcete ďalšie video a či chcete aj so mnou video. Áno. A že či chcete tie čipsy alebo niečo, aby som také vyrobil. Takže ešte raz hovorím, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a do komentára napíšte, či chcete s mnou video a ďalší part, fyzioreakcia, či mám vyrobiť nejaké takéto čipsy. Takže čus!